Ahoj, já jsem Macko a já vás vítám u dalšího videa. Tyjo, tyhle ty slova jsem tak strašně dlouho neřekl, to je strašně divný. Vítám vás dneska u dalšího videa a dneska si zahrajeme Skywars na Qplay. Jak jste mohli slyšet od dalších youtuberů, na Qplay konečně udělali dobrý Skywars. Myslím si, že není co dodat a jdeme rovnou na to. Jak jste si mohli všimnout, tak jsem strašně dlouho nevydal žádný video a je tady hodně důvodů, ano. Za prvé třeba jsem se přestěhoval do Velké Británie a nepřestěhoval jsem se jen kvůli tomu, že by tady rychle pracoval. Já jsem se přestěhoval do Velké Británie, protože tady studuji na vysoké škole, takže bohužel nemám nějak extra moc času na natáčení, ale jelikož, oh shit, a hnedka za začátku ani domluvíte nenechaj. Jelikož tady nemám moc času na natáčení, tak jsem si řekl, že bych mohl dát aspoň takhle krátký videjka, který budou mít třeba kolem 5-6 minut, s tím, že bych tady třeba jenom hrál, něco povídal a říkal tomu, dříve jste na mém kanále měli rádi tyhle kecací videa. A jelikož mi na tomto serveru vůbec nikdo už nepozná, jelikož už jsem strašně mrtvý youtuber, tak neočekávám to, že na mě všichni půjdou hnedka za začátku jako na vitu a takhle. Takže si myslím, že budeme mít celkem chillovou hru. Jak někteří víte, a pokud mě sledujete na Instagramu, tak určitě víte, studuji ve Velké Británii v Cardiffu. Hele, co to je, co to děláš, kamo? Což je hlavní město Walesu, ne Anglie. Pokud víte, co je Wales, tak to je celkem dobrý. Hele, kamoško, vůbec, nesnaj se, jo? Žádný tady. Musím říct, že se mi tady celkem líbí, je to celkem fajn, ale samozřejmě to Česko stýská. Ach jo. Stýská se mi celkem dost, ale vidím to, že nějak extra velký čas na natáčení mít nebudu. Ach jo, teďka se to můžu dokonce já, ne oni. Velký čas na natáčení mít bohužel nebudu a jelikož jsem teďka dlouho nenatáčel, tak už nemám ani partnerství s YouTubem, s Vidadu, takže v podstatě z těchto videí nemám žádný peníze, takže to nepotřebuji natahovat na 10 minut. Takže doufám, že se vám tento nápad líbí, že budu natáčet takovýhle kratší videjka, uvidíme, jak moc mi to půjde, pokud to nepůjde, nemůžu vám nic líbit, že budu natáčet nějak extra aktivně. Nemůžu vám slíbit, že budu natáčet extra aktivně, protože přeci jenom mám školu, musím do toho dělat různé projekty, které nejsou většinou moc sranda. Třeba teďka jsem psal esej o 1000 slovech, což sice není zas tak extra, ale je to v angličtině. Ano, můžete říct, Macko, co jsi čekal? Samozřejmě, že to bude v angličtině, tak mi ten týpek sestřelí, protože má luk. Ano, přesně to jsem říkal. Ale jak můžete vidět, ahoj. Jak můžete trošku uhádnout, není to extra lehké psát eseje jen tak, když jste je nikdy v životě nepsali, takže ono, haha, ahoj. Je to takový celkem těžký, no. Kámoško, vůbec. Já žiju, vůbec. Vůbec! Tak. Dobře, máme teď. Střih, kamera, klapka, akce. Je to, ta mapa vypadá skoro stejně jako ta jedna na CubeCraftu. Pokud si to pamatujete strašně dávno, pamatuju si, že jsem to měl jako miniaturu na jednom videjku. Strašně moc se mi ta mapa líbila, hlavně v shaderech. Každopádně, lidi, musím vás rovnou upozornit, že kvalita tohoto videa nebude možná tak extra dobrá, nejen jako kvalita obrazu, ale i střihu obecně, protože jelikož se ve škole snažíme, nebo ve škole musíme stříhat v Premiere Pro, tak se budu snažit naučit se v tomto programu stříhat. A tak možná na ní nebudou úplně takový ty profi efekty, jako jsem vždycky dělal v Sony Vegas. Každopádně, ale no tak. Tak, bum, a jedeme. Takže možná to nebude tak extra dobrý, já bych potřeboval třeba šípy, okay. Ne. Já nikdy nebudu mít ani kousek chillu, hele, abych mohl něco říct, že? Qplay, trošku se srovnej, děkuju. Důvod, proč taky dlouho nebyly videa, je ten, že na mém noťasu za boha prostě nešel zprovoznit Mili Section, což byl můj natáčecí program po dlouhá léta, mám ho koupený, takže to byl prostě jako takový velmi dobrý způsob natáčet a že jo, byl to legální způsob hlavně. Ten se nějak rozhodl, že na mém noťasu fungovat nebude a vždycky, když zapnu Minecraft, tak prostě krš a bude to všechno v prdeli. Takže jsem se rozhodl zkusit trošku alternativní metody, ahoj. Dlouho mi trvalo zprovoznit Shadowplay, nevím proč, ale prostě můj počítač, i když má prostě GeForce grafiku, tak prostě strašně dlouho odmítal fungovat s tím, prostě tak s Minecraftem a se všema hrama. Kámo, a vůbec, ne? Ty vole, že já se vůbec snažím tohleto video mluvit. Já jsem si před touto arenkou dával menší jakoby rozstřel, menší takový rozdýcháníčko, takový ten kondiční běh a... Jestli mě tady někdo zabije, já jsem myslel, že já jsem teďka neznámý youtuber, jak jsem dlouho natáčel, nikdo mi nezdá, každý na mě už zapomněl, ale jak vidím, tak všichni po mě jdou, to není vůbec fér tohleto jsem si vůbec nevymodlil ve svých prosbách, pane bože, můžeš mi prosím tě říct proč?
A já zase mám pocit, že zrovna je nějaký debdílek. A vidíte, že zrovna vždycky nějakou posranou sekerku úplně k hovnu. No jasně, týpek dostane meč a odhodí mě někam do prdele. Tak a dost. Tohle to není vůbec normální. A další věc, kterou trošičku tak nějak jako nevím, jestli můžu používat nebo ne, je, když teďka nejsem partnerem Vidaru, můžu teda používat ty písničky jako doteď, jelikož většina z nich jsou z jejich jakoby partnerské služby. Takže si nejsem úplně jistý, já jsem trošku vystrašený, takže pokud tohoto videjko bude copyrightované, tak pardon. Ano, přesně tak, co s tím? Přesně tak. Máš z toho teďka co, dobrý den? Tak si ho nech pro sebe, děkuji velmi moc. Dobře, budu počítat jako výhru tohle. Kávo, ale ty lagy jsou třeba tak nepříjemné, prosím Minecrafte, uklidni se, já vím, že máš kolik, no. Super, 0 FPS. Nádhera. Ale prosím, mohl bys přestat robit, no ano. Ano, počítač se mi dá do úsporného módu. Bum, hele, dostane teďka šťávu, 3, 2, 1. A je tam šťáv. Že by najednou byly všechny, no ano, to bylo ono. Můj počítač je tak velmi hodný, děkuju velmi moc. Dobře, teďka možná všechny zabijeme, no to určitě bylo tím, že se neměl dostatek FPS. Já se bojím, že potom mi zase někdo bude psát, matko, proč tak ječel v tom videu? A já řeknu, no, protože mi tady zabijeli týpci s diamantovou sekerou do prdele a já zase chcípnu. Mohl bych prosím vás poprosit o nějaký meč nebo něco, co prostě nemá jedno HPcko. Nebo ani bloky už nemám. Já to tady Minecraftově ukončím, udělám Minecraft sebevraždu, hele. Přijde na mě Minecraft babička Granny, tyjo, dostanu z toho infar, hele. Kámo, no tak! Prosím, řekni mi, že nejde, o, nepomněte. Ne, 7 sekund, prosím. Bože, meč mi naděl, prosím, nějaký dobrý meč, Minecraftový. Ano, sekerku, děkuju velmi moc, hele. Vůbec nepotřebuju sekerku, potřebuju meč. To je luk, ne meč. Ok, Patrik, cr, Patrik, pot. Patriku, no jasně, on má diamantový meč. Patrik má diamantový meč, vole. To, co jsem mohl čekat. Kurvý meč. LL? Ti dám L. Cenzura. Tenhle server mě začíná fakt štvát už. No nic, já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud ano, zanechte like, napište, že si tam tohle ta 5minutová videjka líbí. Nevím, kolik to má minut, ani nevím, jak dlouho natáčím. Každopádně doufám, že se vám to líbilo, že to bylo aspoň trošku dobře sestříhaný. A pokud ne, tak prosím vás, držte se mnou. Jo, tohoto videjko je moje první za 8 měsíců. Tak jo, mějte se dobře, mějte se fanfáro, dejte like, dejte obě ty zvoneček a mějte se zatím. Ahoj a. Nebo aspoň